Rudolf Luskač, odkaz lovce tajdi. Část 19. Pomohli nám postavit rozbořený stan a za chvíli jsme si zase hověli ve spacích pětlích. Před stanem tiše knučel pes, který se nemohl zpřátelit s tím, že je přivázán, zatímco v okolních vozdech se potuluje zvěř, která pod krytem noci vyšla na lup. Časně ráno, když nás Čižov budil, vstával jsem velmi neochotně. Protahoval jsem se a pojednou jsem ze strany uslyšel sykot. Rychle jsem se otočil a ke svému zděšení jsem uviděl háda, který se plazil vedle mého spacího pytle. Byl hnědý, s černou kresbou na žbetě a neustále syčel. Nestačil jsem se ještě ani rozhodnout, co učinit, když se na stanové podlaze objevil druhý. Seděl jsem bez hnutí, když plas vstyčil svou odpornou hlavičku a vyvrštil dlouhý červený jazyček. Hleděl na mne a zřejmě si nebyl jist, za mu nehrozí nebezpečí. Zatéhl jsem dech, je protivného tvora z očí a netroufal jsem si ani pohnout prstem. Moje strnulost dostat uklidnila neboť spustil hlavu a rychle se odplazil k východu ze stanu. Olegu, Olegu, volal jsem, u všech všudy, probuďte se, lezou po nás hadi. A jako by moje slova přivolala stělesněné potvrzení, zastyčilo něco v koutě a třetí pras, mnohem větší než dva předešlí, se objevil přímo u spícího Olega. Geolog však byl ducha přítomnější, než jsem předpokládal. Zvedl nohy i se spacím pytlem, a rychle jimi udeřil hada, že se sotva stašil odplazit. Spací pytel byl z pevného nepromokavého tkaniva, uvnitř byla beraní kožešina, takže nehrozilo nebezpečí, že by jej hena had snad prokousl. A také na to ani zřejmě nepomýšlel, nebo s hlasicím syčením se vynořil pod pytlem a přímo poskakoval k východu ze stanu, provázen kledbami z olegových úst. Před stanem se had dostal do křížku se psem. Některé lajky jsou tak mrštné, že se dovedou vyhnout kousnutí hada a sami překousnou těla těchto čertových růženců velmi dovedně. Těm patřil i náš Cerber u stanu. Nebo jsme zaslechli zlovné vrčení a děsivé syčení, načež nastalo ticho. Rozvedl jsem se po stanu. Vzali se zde neskrývá ještě čtvrtý plas. Když jsem se přesvědčil, že ne, vyběhl jsem ven. Starobor tam už právě udupával tu část hadního těla, ke které patřila lava. Pezo skutečně překousl na dva kusy. Pěknou společnost jste měli ve stanu. Vždyť je to kamená měďanka, jedovatá zmije, která se u nás vyskytuje velmi zřídka. No, to bych ani neřekl. Vždyť jen v našem stanu byly hned tři. Jemenka nám vysvětlil, že na jižních svazích těchto hor jsou hadi v počtu. Prohlédli s čižovém psa. A když u, u něho nenašli příznak uštknutí, a to se pozná také podle toho, jak se pes chová, neboť si ušknuté místo líže a kouše, pohladili jej a všem možně mu lichotili. Chytrá lajka toho využila hned pro sebe, a strčila čeník do kotlíku, ve kterém měl starobor připravené maso k snídani. No taková drzost by za jiných okolností vyvolala všeobecné pobouření, ale tentokrát byla schovývavě prominuta. Proč si zmije vyhlédli náš stan a zase tam hověli i v noci, se nedalo zjistit. Teprve, když jsme stan rozebírali, shledali jsme, že byl postaven tam, kde plazy měli asi svou skrýž. Mezi mechem a plochými kameny zde zelo několik děr, které jistě vedly do podzemního hnízda nebezpečných tvorů. Bylo to pro nás ponaučení pro budoucnost, abychom si řádně prohlédli místo, na němž zřizujeme svá přenosná bydliště. Pokus vystupovat noční šelmy sehnal. Selál. Psi sice navětřily stopy, navedly nás až do malé rokle, tam však je ztratili ať už to byli rosomáci nebo irbisy, anebo konečně jiné šelmy, výstřelem z pušky zasaženy nebyly, nebo ti nezanechali barevnou stopu. Tak zůstala noční návštěva našeho tábora záhodou. Nemohli jsme obětovat potřebný čas na další lidání. Naše výprava trvala již 14 dnů, aniž bychom dosáhli hor. Osedali jsme koně a naležili náklady na soumary. Nyní začala nejzajímavější část naší cesty. Vypátání místa, které Olegu vidět na náčetu v knize označil kruhem. Oleg položil před sebe mapu, kde měl zakresleny hory, a snažil se určit naše stanoviště. To se mu však pro, velkou, pro velké měřítko a velkou nepřesnost celé mapy nepodařilo. Nezbylo nic jiného, než se spolehnout na Jemenku, který se zaručil, že nás přivede až k úpatí hor, a tam snad bude již snadněji se podle mapy orientovat. Značnou pomoc mohli poskytnout též zápisy Oligova otce o cestě, kterou vykonal ze svého mládí s jedem, neboť se zmiňoval o konfiguraci různých částí hor, o jejich geologickém složení, jakož i o bizarní modelaci některých skal. V zápise byla uvedena i tři jezera která se nacházela v různých výškách. Z nichž pravděpodobně bylo nejzajímavější jezero nejvýše položené a označené názvem Čertovo oko. Dali jsme se na pochod po palouku podél pramenů, až jsme dosáhli příklé stráně, stoupající ke skalistému návrší. Zde se nám naskytl krásný pohled na horský hřbet, který jsme museli zdolat, abychom se dostali k úpět kůpatí Surunganu. Rozkošná podívaná se však daleko nevyrovnala námaze, s kterou byl spojen náš výstup. Koně těžko dýchali, i když jsme šli pěšky a vedli je na úzdě. Museli jsme často odpočívat. Horské louky přešly do mechovišť, na nichž rostly takzvané taješky. Tak se říkalo ostrůvkům nízkých limp a modřínů i skupinkám břízek. Šli jsme po skalního hřbetu, pokud se nám nepodařilo dojít k úzkému průsmyku, který jsme viděli z našeho předešlého stanoviště. Obtížnost výstupu se zvýšila ještě tím, že jsme museli místy běžet, neboť se naši koně snažili překonat stoupání několika skoky. Museli jsme utíkat proto dopředu, abychom se nedostali pod jejich kopita. Konečně jsme prošli průsmykem a ocitli se tváří v tvář zasný. Zaslíbenému suronganu. Horstvo leželo před námi v celé své mohutnosti a kráse. Obraz krajiny se zde úplně změnil, neboť tajga? prostírající se téměř až kůpatí hor, přecházela tu do nádherných horských palouků. Sitou pestrost těchto skupin, skupinských luhů zdůrazňovala ještě překrásná květena která v šedém a jednotvárném rámu hor obzvláště vynikala. Rychlé, přátelé, rychle, postavme stany. Co nevidět, začne pršet, zvolal najednou Jemenka a ukazoval na mračna, která z nenadání povleka vrcholy hor neprůhledným závojem. Než jsme byli se stavbou obydlí hotovi, Přikyla se větší část oblohy šedivou vatou, pouze na východě zůstalo modravé okno kde si daleko od nás svítilo slunce, když to tady se úplně setmělo. Hned na semraž, se na to se mrašna protrhla a prudký liák se snesl na zem i na naše stany, až se jejich střížky prohýbaly pod tíhou vody. Nestačili jsme ani odsedlat koně, jak přišel rychle déšť, takže zmokla i naše sedla. Za hodinu liák přestal a mohli jsme výjít ze stanu. Po nebi stále ještě rychle táhly mraky, ale byly značně světlejší a nehrozila nám z nich už sprcha. Hlavní část mračen se přesunula na východ, kde těžkým závěsem zahalila modré okno, které bylo ještě před chvíli zalito slunečným světem. Na rychlo postavené stany jsme přemístili blíže ke skalní stěně, kde nás široká římsa chránila od náladového počasí ale i od padajících kamenů, na což upozornil Jemenka. Zatím se vzhled hor změnil. Šedé skály stmavěly a tam, kde na ně padaly sluneční paprsky, kouřily. Tisíce dešťových kapek, usazených na trávě a stromech, zářilo ve všech barvách vidma a mech byl nasáklý vodou jako houba, takže každý krok byl doprovázen hlasitým mlaskáním. Náhle vznikly nesčetné potůčky a hnali se k říčce, která zmohutněla, vystoupila ze svého koryta a unášela kameny k vodopádu, kde jejich dunivý pár se mísil s řevem bod. Stají. Vyšly vyšli na luhy krasavci pantači i jeleni marali. Skotačil je při lupa pakabarů. Válně si nás nevšímali, zatímco psi seděli uvázáni na řemenech ustanů, a při pohledu na tak početnou zvěř netrpělivě kňučely. Čerstvé maso bachyní jsme ji spotřebovali a starobor se přimlouval, abychom využili příležitosti snadného lovu a doplnili zásob. <coughs> Jemenka souhlasil a prosil, abychom stříleli jen na kabary a ušetřili nositele drahoceného par paroží. Souhlasili jsme a Čižov, Starobor a Olek se vydali na lov, který se od počátku až do konce odehrá před našimi zraky. Zatímco starobor obcházel jeleny ze, str z hor, ze strany a upoutal na sebe jejich pozornost, Spěchali ostatní dva lovci skrytě k výběžku tajgy, proplazili se opatrně až na dostřel a překvapili nic netušící zvěř výstřeli. V ohni zůstali dva kabaři Třetí postřelený pokusil se dosáhnout vzdálenějšího výběžku pralesa, byl však zasažen kulí starobora, který jej složil mistrným výstřelem na vzdálenost 250 až 300 kroků. Jeleni i ostatní kabaři na několik okamžiků téměř skoprněli, pak polekaně zavekali a dlouhými skoky prchali po palouku aby co nejrychleji dostihli tajky hránící svou neprůhledností každého tvora. Zbytek dne jsme strávili rozborem zápisů Olegova otce, luštěním náčrtu okopírovaného z Piškerových knihy básní a Jemenka s Čižovem se vypravili na hledání rodinných značek starého tunguského lovce. Podle Olegova mínění bylo nutno nalézt především zpěvavou horu, Neboť toto místo bylo na náčrtu označeno kruhem a podtrženo. Od něho vedlo několik přímek na sever, severozápad a západ. Masiv hor se ve skutečnosti prostíral na desítky kilometrů od východu na západ a jeho hloubka vůbec nebyla známa. Zeměpisnou šířku a délku uvedenou na náčrtu a v té zápise mohli jsme jen odhadnout, nikoli však přesně určit protože jsme k tomu neměli patřičné přístroje. Určitým vodítkem byly zmínky o jezeře Čertovo oko. Jehož název sám o sobě naznačoval jeho sveřepost. Starobor, stahující kůži z kabara, poslouchal naše úvahy a prohodil svým basem, který zněl jakoby od někud z hloubky. si hlavy, hledáte zeměpisnou šířku a délku na minuty a vteřiny a všechno je to zbytečné – Zítra objedeme hory a vezmeme oči do hrsti, abychom našli značky Ivana Fomiče. Hned večer si obkreslíme těch dvanáct rodinných jemenkových tajnůstek, do rána se jim naučíme snazpaměť, jako školáci, a vydáme se na cestu. Jeden na východ, druhý na západ, třetí na sever, čtvrtý na jih. Na pátého ji žádná světová stana nezbude. Ten se budeš šplhat tam, na ty vrcholky, tamhle, co je vidíte a šestý, a myslel bych, že by to mohla být naše Tamara, zůstal by zde u našeho hospodářství. Hleďme, mne by usadil jako kvočnu právě teď, když jsme u cíle, protestovala dívka. má někdo zůstat, ať o tom rozhodne losování. Nedurdi se, krasavice, konejší starobor. Chtěl jsem ti jen ušetřit námahu a zajistit sobě i ostatním dobrý oběd. Vyda ho, chytráka, oč mu šlo. O žaludek. Tamara uchopila jezdeckou botu a hnala se na medvědovíce. Psi si nedali ujít příležitost, poskakovali kolem dívky a vrhli se s veselým štěkotem na starobora. Ten zvedl obě ruce a zvolal, vzdávám se na milost a nemilost přesile. Před takovou přesilou mi nic jiného ani nezbývá. Smáli jsme se a psi, nemající jiný předmět, se pustili do přátelské rvačky mezi sebou. Večer se vrátili Jemenka a Čižov s nepořízenou. Projeli téměř 15 čtvrt na západ, ale nenašli žádnou značku. Nebude to jednoduché najít v horském masivu nepatrná znamenka, starostlivě řekl Čižov. Právě proto bude rozumnější spolehat na více na zápisy a mapky než na náhodu, dodal Olek. Můj dět nevyprávěl mnoho o těchto horách, uvažoval Jemenka. Pamatuji si však, že se zmínil o jezeře, ve kterém jsem koupal a div neutonul. Zachránil ho Olegu Ivanoviči váš dědeček, Ivan Fomič. Proto myslím, že bude nejlépe, když se vydáme dohor k jezeru. Tam docela určitě najdeme nějaké značky. Oleg přisvědčil a řekl. Podle zápisu mého otce byl s dědem u tří jezer. Myslím však, že Nejdůležitější bude najít to čertovo oko. Horniny jsou součástí pevné zemské kůry a pro její vznik platí geologické zákony. Horninu třeba však odlišovat od nerostu či ryzího prvku, který se vyskytuje v přírodě. Jelikož zde pravděpodobně jde o zlato, musíme vzít v úvahu možnost jeho výskytu. Říční nápravy to patrně nebudou spíše zlatonosné žíly, které se vyskytují ve starých formacích křemencových žil. Máte všechny karty v ruce, Olegu Ivanoviči, tvrdil Čižov. Kdo jiný, než vy s tak bohatými vědomostmi, mohl by nalézt feklistovů v poklad? Navrhl jsem, abychom nehledali značky, ale šli dohor hor říčky, která nás určitě dovede k jezeru. Můj návrh byl přijat a pro příští den stanoven plán průzkumu. Někdo ovšem musel zůstat v táboře, aby dohlížel na koně a připravil oběd, ale nikdo se k tomu neměl a proto rozhodl los. Tentokrát mě štěstí nepřálo, neboť jsem vytáhl z čepice lístek s křížkem, jímž jsem byl odsouzen zůstat v táboře a věnovat se prozaickému zaměstnání kuchaře a podkoního. Spolkl jsem tuto hořkou pilulku s takovým výrazem ve tváři, že se všichni rozesmáli a pak mě chlácholili, že po budu z dosování vypuštěn. Šli jsme spát, ale za chvilku nás probudil silný rachod. Zdálo se, že řádí bouška a údery hromu se rozléhají na všechny strany, ale pod našimi lůžky se lehce chvěla země a to naznačovalo, že jsou tady jiné síly v činnosti. Vyběhli jsme ze stanu a byli jsme svědky silné eroze hor. Velebné ticho rušil hromový pád ohromných úlomků skal nedaleko od nás. Měli jsme veliké štěstí, že jsme si vybrali stanoviště u chránící skální stěny s Římsou. Lek nám vysvětlil, že příčinou tohoto zjevu nutno hledat v činnosti různých složek. Holé skály, vystavené účinku slunce, roztahovaly se silným teplem ve vrchních vrstvách více než ve spodních. Včerejší liák přispěl jistě podstatně ke zvýšení rozdílu teplot a tak vzniklo vnitřní napětí. Skály pukaly a padaly vlastní váhou. Padání skal přestalo teprve, když řídla noční tma. Spali jsme jako dudci neboť Olek nám svým vysvětlením vštípil pocit bezpečnosti. A jen starobor viděl a věděl, kdy hory přestaly bouřit. Ráno se moji přátelé vypravili do hor. Vzali sebou též dva psy a třetího čiperného polka mi nechali u tábořišti. Musel jsem ho ovšem přivázat, neboť by se byl vytratil za svými čtyřnojými společníky, kteří nesli vysoko ohánky plní hrdosti, že provázejí své pány někam do tají. Jelikož se výprava chtěla vrátit až večer, měl jsem celý den tolik času, že jsem nevěděl, co si s ním počít. Koním jsem spoutal nohy a pustil je na palouk. Chvíli jsem seděl přestanem a pak jsem se rozhodl jít k blízkému vodopádu na ryb. Připravil jsem si prut, třpitky i umělé mouchy. Přehodil pušku raději přes rameno a se psem na řemeni jsem mířil v horské řece. Na naše tábořiště jsem odtud viděl a neměl jsem obav, že zůstane bez dohledu. Kdo by mohl ostatně zde v, těchto, v této odlehlé divočině přijít k našim stanům? Řeka zde byla dost široká a nebylo vyloučeno, že se zde mohli vyskytovat sibirští ososy, tajmeni. Namontoval jsem tedy vhodnou cpitku, s pesenou vámě vypadajícím chomáčem barevných per a v tůni jsem zkusil své štěstí. Nepřálo mi. Házel jsem udicí křížem krážem, měnil třpitky, ale výsledek žádný. V trávě poskakovaly velké kobylky a tu jsem si řekl, že snad tato místní laudka bude rybám lépe chutnat než moje nablízkané třpitky. Vyměnil jsem tedy povodek, Přešel blíže k vodopádu a hodil jsem udičku s kobylkou uprostřed druhé, poněkud větší tůně. Šňůra byla lehká a nadto preparovaná zvláštním tukem, takže plavala na vodě a s ní i kobylka. Upevnil jsem ji náček tak, že byla živá a hrabala nožkami ve vodě a tu přišlo to, což jsem marně očekával při lovu s špitkou. Z vody se vynořila podivuhodně velká rybí hlava a s hlasitým mlasknutím uchopila rychle kobylku, že jsem jen tak tak nepřišel se zásekem pozdě. Poznal jsem, že jsem chytil větší exemplář, neboť prut se ohnul do oblouku a silný tah mě nutil povolovat šňůru na navijáku. Neměl jsem potuchy, jak je tuň hluboká, a proto jsem se divil, když ryba odmotala téměř půl na aniž opustila tu, Když ta ryby přestal, pokusil jsem se navíjet, ale oploutvnes se zřejmě opřel na dně a nejevil ochotu povolit. Chvilku jsem čekal, drže stále šňůru na a pak jsem ztratil trpělivost a podrobil prut a veškeré příslušenství zatěžkávací zkoušce. Navíjel jsem šňůru bez ohledu na prut, který se povážlivě prohýbal, až konečně ryba v hloubce nevydržela a povolila. Rozmyslela si, rozmyslela si zřejmě po hlubině a jako šíp se vynořila z vody, aby mohutným skokem proletěla vzduchem a oku dále se ponořila zase do svého živlu. Těchto parádních skoků provedl losos celkem šest. Sedmý jsem mu už nepodařil, protože jsem ho silným tahem přivedl ke kamenitému břehu a zasekl do něho připravený hák. Silný vzmach a losos byl na břehu. Byl to nádherný exemplář o váze 6 kilogramů. Zdařilý lov mě povzbudil a proto jsem se rozhodl v něm pokračovat. Řeka tvořila ostrý záhyb, k němuž jí donutili skály. A já jsem musel toto místo obejít, než jsem se dostal k další tůni. Šplání po skalisku si vyžádalo mnoho námahy a času. A z nového místa jsem ale již náš tábor neviděl. Nečinilo mě to nejmenší starostí. Horší bylo, že jsem nemohl najít žádné kobylky. Nechal jsem tedy své nářadí na skalisku, přivázal jsem psa a vypravil se na rozkošnou lučinku na stráně za tučnými sousty pro lososy. Po delší námaze jsem chytil dva zelené a dva hnědé zástupce rovnokřídlého hmyzu a vrátil se k řece. Zde byly lososy opatnější. První se vynořil a již se chystal nabídnutou pochoutku spolknout, když spozoroval něco podezřelého a mocným úderem ocasu mi srazil kobylku záčku. Ponořil se ale za několik vteřin preskul blesku výpadem z hloubky přece jen zeltl nyní již volně plavající kobylku. Tímto manévrem vychytralých lososů jsem přišel o tři kobylky. A teprve čtvrtá přinesla žádoucí úspěch. Poučené nezdary, upravil jsem námnadu na háčku tak, že její lososy srazit nemohli. Byli nyní patrně též přesvědčení, že to, co se jim nabízí, nečpí čertovinou. A když jsem dohodil námnodu téměř až na druhý břeh, zasekl jsem konečně druhého lososa. Byl zřejmě tak překvapen, že se mi podařilo v prvním okamžiku dovést jej téměř až do poloviny řeky. Pak se však spamatoval a připravil mi těžké chvilky. Dvakrát jsem již nasadil hák, abych jej zasekl a vytáhl na břeh, ale vždycky mi unikl. Teprve po čtvrthodinovém boji byl unaven a vzal se osudu. Losos vážil 10 kilogramů. Právě jsem se chystal zkusit své štěstí po třetí, když ke mně dolehlo hlasité řechtání našich koní. Nebyl bych tomu věnoval zvláštní pozornost, kdyby můj štěžnový společník neprojevoval také známky neklidu. výtrvanul vanul od tábořiště. Pes ho nabíral do nosu a ježil srst. Zavrčel, a pohledl na mě tak, jako by mi vyčítal, že ho neoprávněně nutím k nečinnosti. Když řechtání koní přešlo do řečení, pochopil jsem, že tu nejde o nic dobrého. Uchopil jsem své rybářské náčení, pušku i druhého lososa a tak rychle, jak dovoloval skanatý břeh, chvátal jsem k tábořišti. Sotva jsem dosáhl první tůně, kde jsem zanechal prvního lososa ve stínu skal, Naskytla se mi podívaná, která mě úplně vyvedla z konceptu. Na palouku se zhlukly koně do kruhu, hlavy měly sehnuté a z nepochopitelného důvodu neustále vyhazovali zadníma nohama. Občas řičeli, zvedli hlavu, ohlíželi se a znovu je skláněli k sobě. Věděl jsem, že podobné chování projevují koně, když jim hrozí nebezpečí od Velké šelmy. Nic takového jsem však nepozoroval. A proto jsem odvázal psa a pustil s povolem vpřed ledej. Polkan větřil a pak se rozvěl. Než dosáhl stanů, spustil nehorázný štěkot a zabočil k místu, kde byly složeny naše náklady, přikryté stanovým plátnem. Zrychl jsem krok. A teprve, když jsem se odsrtl, asi 50 kroků od tábořiště. Poznal jsem důvod z poplašeného chování koní a zuřivého štěkotu psa. V našich nákladech hospodařili se zarážícím klidem tři medvědi. Dva z nich se táhali o jednoho včera zastřeleného kabara. Jeho břišní dutina byla vycpána zeleným klestím, aby se nezapařil, a medvědi je rozhazovali na všechny strany. Druhý kabar byl již rozčrcen a jednotlivé kusy zvěřiny připraveny k pečení. Na těch si pochutnával třetí medvěd. Při vší drzosti, kterou medvědi projevili, byl jsem jim vděčen, že nesáli na naše koně. Přesto však mi naběhli žíly na krku, to je příznak podmíněného reflexu, vyskytujícího se u sangviniků při nálem návalu zlosti. Nejdříve jsem hňaté drancovníky okřikl, a když se výstra naprosto mimo na účinkem, zalíčil jsem kulovnici a vystřelil. Kule zasáhla medvěda, jen spořádával připravenou pečínkovou zvěřinu. Zaječel a skočil mezi naše kuchyňské nádoby, které se s břinkotem rozkutále. Reakce na výstřel se dostavila i u dvou dalších hunáčů. Okamžitě nechali kabara, vstali na zadní klapy a zírali na mě. Byl jsem si vědom, že tři medvědi jsou pro jednoho lovce velmi nepříjemnou záležitostí, i když je vyzbrojen prvotřídní kulovnicí na pět rán. Proto jsem několika skopy, skoky dosáhl skupiny bříz a rychle jsem vyhlédl jednu, na kterou jsem mohl snadno vylézt. Nečekal jsem, k čemu se rozhodne medvědí trojspolek. Přehodil jsem si pušku přes rameno, a s nezvyklou zručností jsem vyšpohal pokmenu. Celý udychaný jsem usedl na tlustou větev a z tohoto vysokého poseru jsem začal poněkud zbrkle ostřelovat hunáče. Ruce se mi třásly rozčilením a proto tři vypálené rány jim neuškodili. Stačili však k tomu, aby je vylekali, takže nechali hodů a rychle se vzdalovali. Postřelený zůstával pozadu a odháněl od sebe dorážejícího psa. Vzal jsem si ho znovu na mušku. V zásobníku mi zůstal jediný náboj. A proto jsem pečlivě mířil. Rána však přece jen nezasála Míšu tam, kam byla určena. Do hlavy. Projela mu krátkou šíjí a vyvolala u něho náhlé strnutí. Nebojásný pes toho využil a drásal postřeleného tak silně, že husatá, huňatá srst lítala na všechny strany. Dosáhl však tím pravý opak toho, co bylo třeba. Medvěd se rychle zpamatoval a uštětřil malému, ale zdatnému protivníkovi silnou ránu tlapou. Pes proletěl několik metrů vzduchem a sotva se dotkl země převoloval se, jako by jim otáčela neviditelná síla. Zatím jsem nahmatal v kapse poslední dvě patrony, které jsem vždy nosil sebou pro nepředvídané případy, a znovu jsem nabil pušku. V duchu jsem se zařekl, že v tajze už nikdy neudělám ani krok z tábora, aniž bych se opásal loveckým pásem se sumkou na kulové náboje. Dvojice medvědů, která vzala do zaječích, se zastavila a pozorovala počínání na něného. Možná, že byla na vahách, za mu nemá přiklusat na pomoc. Z toho jsem poznal, že šlo o příslušníky jedné medvědí rodiny buď o mámu se vzrostlými potomky, nebo o takzvaného pěstouna, anebo vychovatele, který v zastoupení mámy pečoval o mladé. Abych jim usnadnil rozhodnutí, zamířil jsem na jednoho z nich a vystřelil. V posledním okamžiku se však medvěd náhle otočil a tím se mi svezl z mužky. Zasáhl jsem ho, avšak zřejmě jen lehce, neboť zařičel a vyhodil zadními tlapami tak, že se až přemetl. V příštím okamžiku stál na všech čtyřech a vyskočil tak vysoko, že jsem údivem nad tím zapomněl zavřít ústa. A toho samozřejmě využili mochničky, aby mi do nich celým hejnem vlétli. Než jsem se jich pliváním, kašláním a hýkáním zbavil, byla medvědí dvojice již mimo dosah jistého výstřelu. Zmizela mezi Káli u řeky. Těžce raněný třetí medvěd bručel, řičel a nejistou chůzi se přibližovala k vříze, na které jsem seděl. Tu se mi vrátila chladnokrevnost a rozvaha. Obšel jsem pušku v rozvětví, v a vyčkal, až se medvěd přiblíží na 20 až 30 kroků. Poslední náboj byl také pro medvěda posledním okamžikem jeho života. Zasažen do hlavy se zhroutil, Škubal křečovitě tělem, rozrabával půdu a táhle chroptěl. Za chvíli zhasl. Sezl jsem ze stromu a první mou starostí bylo prohlédnout raněného psa. Měl velkou ránu na kyčli. Silně krvácel a neustále si ho lizoval. Pokusil jsem se jej ovázat, ale pes o vás strhl. A proto jsem ránu dezinfikoval rivanolem, který jsem měl v lekárnice. Poté jsem si prohlédl zastřeleného medvěda. Byl to téměř vzrostlý samec světle hnědé barvy, ale tlapy měl mnohem tmavší. Jeho váhu jsem odhalil na 140 až 150 kg. Později jsem však zjistil, že vázil celých 160 kg. Pouze třetí kule, která mu provrtala hlepku, byla smrtelná. Dva předešlé zásahy ho jen těžce poranila. Jedna z mu prošla břišní dutinou, a ta druhá prostřela šíji. Běžel jsem ke koním, kteří se dosud neuklidnili. Domlouval jsem jim, vzal dva za ohlávky a vedl na druhou stranu tábořiště. Ostatní nás následovali, stříhali ušima, frkali a divoce kouleli očima po ležící medvědu, který, ač mrtvý, přece jen jim naháněl strach. Potom jsem se věnoval našim nákladům. Medvědi všechno přeházeli, některé pytle roztrhali a podrobili důkladné prohlídce i kuchyňský inventář. Část zvěřiny zůstala ušetřena a proto jsem se rozhodl, že ji upeču k večeři. Tu jsem si vzpomněl na jednoho lososa, kterého jsem nechal ve skálním výklenku a doběhl jsem k řece. Když jsem však přišel na místo, kde jsem ho uschoval, zjistil jsem ke svému překvapení, že krasavec Tajmen byl pryč. V prvním okamžiku jsem si myslel, že jsem se v místě úschovy zmílil, ale po podrobném hledání jsem poznal, že tučný úlovek byl ukraden. Rozlížil jsem se na všechny strany, ale po pachateli nebylo žádné stopy. A přece zde byla. V písku řeky jsem našel zřetelné otisky medvědých tla, zarážející smělost. Dva medvědi z nichž jeden byl lehce postřelen, měli na útěku ještě dost času na uloveného lososa. Aby se ho zmocnili, musel se jeden z nich vyšplhat na skální konzolu, kam jsem ho uložil do chládku. Plně to potvrzovalo mínění lovců, že medvědi velmi rádi rybí maso. Za neobvyklých okolností, když jim hrozilo nebezpečí, Dali se do chutného sousta, nedbajíce rizika, že dostanou ránu do kožichu. Večer se vrátila výprava z hor. Divil jsem se, že přišli všichni společně, neboť ráno se rozešli v horách a každý šel jiným směrem. Vysvětlili to, vysvětlili to snadno. Obezřetně si určili místo srazu na horské pláni, aby věděli, zda někdo z nich nezabloudil. S napětím jsem poslouchal jejich vyprávění. Bylo z něho patrno, že Surunganské hory jsou velmi rozeklané a téměř neschůdné. Olek a Tamara našli jedno jezero, Čižov druhé a Jemenka i Starobor našli dvě značky předchůdců badatelů, které ukazovaly směr do vyšších poloch hor. Druhá značka měla ještě další význam. Upozorňovala, že cesta vede dále přes průsmyk na sever a pak odbočuje na východ. V cestě podle vyznačeného směru našli naši dva souduzi pokračovat nemohli, neboť se blížil večer. Rozhodli jsme se tedy, že příštího dne se vypravíme i s koňmi, i soumary do hor. Opekaný losos a pečínka se zvěřiny, kterou jsem připravil k večeři, všem chutnala, a hned po nezbytném čaji jsme ulehli. Jitro nás zastalo již na horách. Bylo chladno, místy visela na skalách mlha jako špinavé potráné plachty, jinde se zdála na vatou. Koně jsme vedli za úzdy. Šli opatrně a někde se dokonce zastavovali a rozmýšleli si další kroky. Po strmých stezkách, srázných svazích, přes a kotliny Divokými skalnatými úžlabinami jsme se jen těžce dostávali ku předu. Často nás obklopovaly ostré hřebeny, fantastické pyramidy a různorodé barevné stráně, na níž horské rostlinstvo vykouzilo pestré ornamenty jedinečné krásy. Pišné a chladné kamenné království zanechávalo v nás nepopsatelné dojmy, kde si nad námi křičeli okřídlení dravci, mraky se tvořily trhali se i mizeli a v dáli hučela voda, padající do bezedné hloubky černé propasti. Předpolednem jsme dosáhli prvního jezera. Vzniklo, podle Olegova názoru, činnosti ledovců ve čtvrtohorách jako většina horských jezer. Ledovce vyhloubili ohromné kotle, nanesli kamení a písek, takzvané morény, které po ústupu ledovců dali vznik jezeru. Kotlina, kde jsme si dopřáli krátkého odpočinku, byla popravdě velkolepým amfiteátrem, ve kterém tvořila ohromnou arénu modrá hladina velikého jezera. Nezdržovali jsme se však příliš, neboť nás čekala ještě dlouhá a namáhavá cesta. Skalnaté štíty, vroubené klikatou liní ostrých vrchů, dosahovaly zdánlivě tak závratné výše, že se zdálo, jako by se ztráceli v mračnech plujících po klenbě světa. Druhé jezero jsme obešli obloukem po horském návrší, z kterého se rozbíhaly jako široké smaragdové stuhy horské palouky vroubené nízkým lesem. Konečně jsme dosáhli vytouženého místa dvou značek, zanechaných Olegovým dědem pro jeho potomky. Byly vytesány na velkém balvanu. <těk> který ležel na strmé skalnaté stěně. Zanechaná tajná znamení tunguského pomocníka nadšeného badatele Ivana Fomiče Feklistova nás konečně zavedla na cestu, kterou kdysi ti to muži jistě po dlouhém hledání našli a s velkou námahou upravili. Za 20 let se však hory následkem mechanické eroze změnily a horské potoky nestačily odnášet kamení, které se nahromadilo a místy nám zatarasovalo cestu. Večer nás zastihl na horské terase umírně zvlněné lučiny. Ze skály tryskal pramen a stékal po hladkých kamenech do přirozené nádrže, jenž se podobala veliké vaně. Stany byly za chvilku postaveny. Začala schánka po palivu pro táborák. Obezřetný Jemenka naložil sice již ráno na jezdeckého koně neboštíka šulgy na větší množství suchého dříví, ale nemohli jsme jej hned první den spálit, nebo jsme nevěděli, za učertová oka nějaké palivo nalezneme. Rozešli jsme se a za chvíli bylo od dříví pro táborák postaráno, neboť za úbočinou skal rostly mezi vysokými kapradími olše a ojedinělé břízky. Slunce již zapadalo, ale vrcholky hor ještě planuly v růžovém světle. Vysoko nad námi, na úzkém přechodu mezi dvěma skalami, se z nenadání objevily siluety obyvatelů hor. Sibirští kozorožci. Hlavy kozlů byly zdobeny ohromnými rohy, které se klenuly téměř obloukovitě dozadu až nad polovinu hřbetu. Stály nehybně jako sochy a pozorovali nás. Byli mimo dostřel a proto jsme se mohli jen kochat jejich graciozními pohyby a tvary těla, které vyjadřovalo sílu a obratnost. Sibirští rovci si velmi cení masokozorožců i jejich kůže, z které se vyrábí měkká a trvanlivá obuv, zvláště vhodná pro chůzy hora. Když růzové orá, ozáření vrcholků hor pohaslo, zmizeli i kozorožci, jako by se rozplynuli v šedé tmě, která lehla na Surunganské hory. Náš táborový oheň šířil plápolavé červené světlo, které vrhalo na stěny skal fantastické stíny. Kde si zvukem padalo kamení a dunivá ozvěna se pomalu ztrácela v úžlabinách hor. Naši psi otáčeli slechy, poohlíželi se, ale chovali se jako ostatní sibirské lajky neobtěžovali nás při jídle, seděli v úctivé vzdálenosti a čekali, až na ně přijde řada. Tentokrát snad z netrpělivosti kňučeli a pak náhle stichli. Všichni najednou. Jako na povel. V jsem se po nich otočil a tu jsem zjistil, že stojí ve střehu a větří. Než jsem zmohl pronést jediné slovo, učinil každý z nich mohutný skok a zmizeli bez hlasu ve tmě. Instinktivně jsem vyskočil i já, abych uchopil pušku, jež byla opřena o sedlo. Učinil jsem to bez jediného slova a to vzbudilo větší překvapení u mých společníků, než kdybych byl něco řekl. Jeden po druhém se rychle zvedli a za několik okamžiků měli všichni své pušky v rukou a zírali do tmy. Ozval se hasité praskání, následované zuřivým štěkotem. Zahalasili psy a ze tmy se pak vynořilo zvíře podobné rysu. Za ním se objevilo druhé a když obě proběhla kuželem světla stáboráku, táboráku, několik výstřelů. Karakal, karakal, křičel Čižov, střílejte u všech žijaných čertů, to je krvelač. Dalšího slova přehlušili nové výstřely, ale obě šelmy zmizely. Psi zuřivě štěkali a šli po stopě. Oleka a Čižov chvatně vyhledali své elektrické svítilny a spěchali za psy. Ech, vidíš tu kočku, jak leze po skále, volal starobor. Dva pruhy světla ozářili karakala. Následovali dva tři výstřely. A velká kočka se stálým řevem a funěním svezla po skále skalní štěrbiny, nad kterou stály psy a štěkali, až uši zalejali. Zetmi svítila planoucí světla krvelačné šelmy která smrtelně raněna byla ještě nebezpečná a pak z tak zuřivě říčela, že psi raději couvali. Žádné dlouhé rozmýšlení, radil Jimenka, nebo najde ještě někde díru a zaleze. Poslíte mi! Snob světla ozářil karakala. Svíjel se, chrčel, ale na úděk již nepomýšlel. Jeho loupežnický život uhasínal. Aby zkrátil jeho mucha, střelil ho čižou dobře mířenou ranou mezi slechy. Karakal se několikrát skrčil a vypěl a naposledy vydechl. Když jsme Karakala vytáhli, div, že ho naši psi neroztráli. Věděli dobře, jakého krutého dravce jsme zneškodnili. Je nebezpečným nepřítelem spárkaté i jiné zvěře. Překosuje kabarům, kozorožcům, ba i jelenům krční tepny, loká jejich teplou krev, požírá nejchutnější maso to ostatní nechá a hledá další oběť. Silný karakal byl vzrostlý samec. Jeho tělo měřilo 85 cm, výška v ulopatech byla 55 cm a ocas měl délku 20 25 cm. Vážil 18 kg. Jeho běhy byly vysoké, zašpičetělé slechy byly ozdobeny jako u všech rysů štětičkami. Tělo bylo mohutné a mocné tlapy připomínaly tlapy levharta. Barva srsti byla červenavě šedá, na břiše a hrdle světlejší a podobala se barvě skal. Neměla tmarší tmavký skvrny jako Ulisa obecného. Jen od kraje nosu k oku se tál černý proužek. I slechy byly téměř černé. Karakal je velký škůdce, který se v případě nebezpečí vrhá i na lidi. Jeho ostré a velké drápy, jakož i silné špiča, špičaté zuby, jsou smrtonosné zbraně. Ačkoliv naši psi byli převaze, doplatil věrný na svou horkokrevnost. Jeden z karakalů mu drápí téměř skr, strhl kůži z boku. Jemenka bez z dlouhých okolků ránu dezinfikoval a několika stehy sešil. Čižov i starobor při operaci asistovali. A konečně ubohého pacienta ovázali tak důkladně, že se zdálo, jako by měl korzet.